Skyrim, jedeme dál, žádný zdržování. U mikrofonu je opět Broňa, budeme pokračovat. Nahoře máme nějaký radar, lokalizátor, který ukazuje světové strany a šipečkou i ukazuje, kam zhruba máme jít. Respektive ukazuje cíl, my teď nemůžeme jít do zdi, ale zhruba tímto směrem. Tady prohledáme, co tu je. Já to pak popíšu trochu líp, až se dostaneme odsud, až bude trochu klidu. Máme hledat nějaké lektvary. Slabý lektvar léčení, hromádka soli berem. Slabý lektvar léčení berem. Mohli bychom vzít nějaké jídlo, ale to nechceme. Vysvětlím, kam až se odsud dostaneme. Šuplíku nic zajímavého. Taky nic zajímavého, máme se podívat do sudu. Vidíme tam i šipečku. Slabý lektvar léčení, v nově 25 budu zdravý. Slabý lektvar many, magie, slabý lektvar výdrže. Bereme všechno. Musíme samozřejmě zapomenout na vojáky, všechno bereme, všechno prodáme. Jídlo, jak jsem říkal, vysvětlím, nechci sebou. Sůl by se mi hodila, ještě víc soli. Tady je sůl. Lektvar. Pokračujeme. Done. Let's get moving. Jasně. Bonsai! To je náš, toho ne. Můžu vzít buď jednu věc pomocí Ečka, nebo vzít všechno najednou pomocí Rka. Bereme všechno. Looks like there's something in this cage. It's locked. See if you can get it open with some picks. We might need that gold once we get out. Grab anything useful and let's go. Takže. Pomocí myši nakláníme šperhák, pomocí Ačka, Dčka zkoušíme, jestli povolí. Vyháčkování jsme na 15. levelu ze 16, jsme na 15. levelu ze 100. Většina schopností začíná na 15. levelu, aby jsme vůbec něco uměli. Víme, že složitost zámku je samozřejmě novic pro nás a zbývající šperháky 12. Takže testujeme. Ještě kousek. Slabý lektvar many berem, zlato. Kniha kouzla jiskření, berem. Prohledat mága. Všechno berem. Kápě novicu, magická záležitost, krásná cena vůči hmotnosti. Berem. Všechno berem. Co pak tu máme dál? Máme tu štít.
Máme tu palcát. Další kniha. Berem. Tak, ke knihám. Šmera se tady v tom vyznám. Knihy. Knihy jsou nám buď k ničemu, jako třeba tadle, nebo jsou užitečné, jako třeba tato. Jak to poznáme? Nejlepší je to poznat podle ceny. Pokud je ta cena kolem 50, nad 50, ta kniha se hodí, je k něčemu dobrá. Tohle je kniha kouzel, takže se jim můžeme to kouzlo rovnou naučit. Kromě toho, že máme nějaký seznam věcí, které máme, zbraně, které jsme všude pozbírali, které já používám válečnou sekeru, nepoužívám ten meč, protože je oboruční. Oblečení, lektvary jsme vzali a tak dále a tak dále. Máme i dostupnou nějakou magii. Tohle je moje standardní výbava, se kterou jsem se narodil, jako vznešený elf. Kde to je ona, tady jsou všechny mé aktivní síly. Tady jsou kouzla obnovy, léčení, to si rovnou přidáme, tím se vybavíme. A můžeme si to dát i do oblíbených. Ukážu oblíbené. Ano, ukážu. Když se podíváme, v současné době máme v ničení plameny. Ne, levo. Vlevo dole vidíte moji manu. Můžeme se podívat do písemností a zkusit tu knihu jiskření. Naučili jsme se nové kouzlo. Když se podíváme do kouzelničení, máme tady po ruce jiskry. Nějaké poškození, které ubírá 8 bodů zdraví a many za sekundu. Abychom neustále nemuseli takhle prolejzat menu a vybírat věci, které chceme používat, máme po ruce i zrychlené menu. Jak jsem říkal, přidal jsem si léčení do oblíbených. Vidíte podle toho trojúhelníčku, podle té šipečky. Když si zobrazím oblíbené, vidím tady jenom ty z oblíbených. Pomocí čísel potom můžu dokonce je označit a jenom pomocí čísel měnit. Co pak tu máme dál? Ruksak. Všechno berem, všechno potřebujeme. Kniha. Prodáme. Vezmeme, prodáme. Díka. Vezmeme, prodáme. Tady máme nějaký katakomby, nějaký kopky. Za nima nic není, ale jsou tady dveře, tak je zkusíme vypáčit, abychom se naučili lépe páčení. A cinkání z té ruky mě docela vadí. Dole už vidíme, že vyháčkování nám povyrostlo, protože jsme úspěšně vyháčkovali předchozí zámek. Takže si zvýšíme vyháčkování na dalším. Zlomil se mi šperhák, ale vyháčkování stejně povyrostlo, prostě jenom to zkusíte, odemknete. Ale vevnitř skutečně nic není. Budeme prohledávat dál rozdrcené kosti, to je ingredience, přísada do lektvarů a zlato, bereme všechno. Roztrhaný zábyt, hmotnost, cena, žádná, nechcem. Tadle kostlivec, zlato, berem. Tenhle kostlivec, rozdrcené kosti, zlato, berem. Zároveň jsou i císařští vojáci.
Tohle je... Je po něm. Šípy. Berem. Nemůžeš běhat, neseš to příliš mnoho. Berem. Když si zobrazím inventář, kde vidíte zatížení, mám 356, předpokládám liber, nesu, ale mám nosnost pouze 300. Budeme vyhazovat věci a budeme je vyhazovat podle poměru ceny a váhy. Tohle je dobrý poměr. Tohle je poměr až pod 3. Sice je to pěkná cena, ale ta hmotnost je strašně velká. Vyhodíme všechno. Že tady byl někde ten výčišník. Běžím, běžím, běžím. Tady to ještě ukazuje nepřítele. Zase toho máme příliš mnoho. A beru všechno, protože skutečně bude moc prodávat. Zase špatný poměr. Vyhodit. Omlouvám se. Do trenek s nima. Jdeme. Omlouvám se. My, jak jsem říkal, budeme spíš útočit ze zálohy. Teďka máme v ruce palcát. Spíš si vezmeme luk, přidá se nám šíp, poškození celkové 14. Dlouhý luk si rovnou dáme do oblíbených. A dáme si ho na číslo 2, léčení na jedničku, číslo 2 na dlouhý luk. Znamená pomocí jedničky se dostaneme na léčení dvojka dlouhý luk. Pojď, pojď, pojď. Utíkám z vězení. A je měšec s penězi. Peníze potřebujeme. Pojď. Doesn't go anywhere. I guess we better try this way. Pavouci. Yeah. Krásný záběr. Pavouci, jed ledovcového pavouka, jed zmrazující krev způsobuje 5 bodů poškození zdraví po dobu 4 sekund. Respektive každou sekundu, vydrží 4 sekundy. Berem.
Berem. Ingredience, přísady do lektvaru, pavoučí vajíčko. Au. Další pavoučí vajíčko. Ještě tu určitě něco. Možná někde bude. Pavoučí vajíčko. Kde jsi se zapomněl? Ne, on se nezapomněl, já jsem zabloudil. Sneak by. Just take it nice and slow. And watch where you step. Or if you're feeling lucky, you can take this bow. Might take her by surprise. Go ahead. I'll follow your lead and watch your back. Takže takhle nás samozřejmě každý vidí, může nás sledovat. Tamhle je ten medvěd. Načneme cuterle, můžeme se plížit. Máme před sebou zavřený očičko, to je oko zavřený. Když by nás náš cíl spozoroval, tak se to očičko jakoby začíná otvírat. Je to indikátor toho, kdo nás vidí. Kromě toho, že to snižuje pravděpodobnost, že budeme spatřeni, tak to zvyšuje sílu útoku. Uvidíte vlevo nahoře dvojnásobek zranění. Pěkný záběr. Prodáme medvědici. Medvědí drápy se nám hodí jako přísada do lektvarů. Medvědí kožešina se nám hodí na kovářství. Nemůžeš běhat, neseš toho příliš mnoho. Tunika jedna nechceme. Hadry na nohy nepotřebujeme. Už můžeme běhat? Ne. To nedáme. To má dobrý poměr. Tohle má špatný poměr. Hmotnosti vůči ceně. Alduin, drak, který napadl Helgen. Nemusíme se schovávat, ten vždycky odpachtí. My sister, Gerda, runs the mill in Riverwood, just up the road. I'm sure she'd help you out.
It's probably best that we split up. Good luck. I wouldn't have made it without your help today. My sister, Gerda, runs the mill. Rozdělíme se, už tě nechci. Sure she'd help you out. It's probably best that we split up. Good luck. Takže z Helgenu jsme utekli a u dalšího dílu se bude těšit Broňa. Ahoj.